Teď máme na startu další Fabii, ale je tam velké ale. Jestli umíte slovensky, to není tak těžké, jestli jste viděli super videa navigátorů dříve, tak jste se určitě dívali na jedno z důležitých videí. Nejkulturnější je zde, z kterého znám. Jak se třeba do široký vozí tohle krásné auto, a spoustu další, vždycky si najdeme spolu. Jirka Hanáč, 48 startů na kontě.